vyskočí. To by bylo dobře, ne? Aspoň bys měla krásný záběr. Sapička je tam. A co to máš? Adriánko, co to máš? Toho moc teda nenatočím. Pozor, nemůžeš ji tady takhle nosit. Takhle, koukej. Co to tam je? Řekni žába. Co řekneš? Řekni. Co jdeš dělat s tou žabičkou? No. Adriánko, co máš? Máte ji tam? Jo.